přišli zkušení hráči, za co jsem velice rád. Ty extralize to hodně rozhoduje, když máte tu zkušenost v těch důležitých zápasech. Kor teď, kdy ta sezona bude od prvního kola opravdu na plný koule. Oni dva tvoří takovou tu pro Budějovice zásadní dvojičku a myslím si, že právě vedení Budějovic už předem, když vlastně angažovalo Milana Gulaše, tak i Lukáše Pecha určitě věděli, že je budou chtít dát dohromady a věřili tomu, že to bude fungovat. Kádr Budějovic není úplně široký, a ta tíha produktivity je na těchto dvou hráčích a oni zatím přináší přesně to, proč jsem do Budějovic přišel. Sezóně. Vypadli 4 útočníci z základní sestavy, tak jsem tady Budějčák, motor mi dá příležitost, tak klukům si pomoct. Vlítne do extraligy a odehraje v ní prvním zápase 15 minut. Jde opravdu klobouk dolů, to asi ne každý by zvládnul. Budějovice nebyly úplně favorizované před začátkem sezóny. Víceméně od začátku se pohybovali v té první půlce tabulky. Oni hrají velice týmovou hru a myslím, že je dovedlo na tu čtvrtou příčku. Na konci ledna měli Pardubice napěchovaný bodový polštář. Po posledním hracím dnu se ale pozice proměnily. Nahoru šla Sparta a Budějovice. My jsme hrozně rádi, že už je to tady, protože každý ten hráč má rád, když se hraje. Guláš jen napřáhl, stále Milan Guláš. Guláš to zkusil! Motor ukázal, že je lépe složeným mužstvem, měl větší morál, hrál lepší do obrany, což v playoff rozhoduje. Pardubice Motor přestříleli, ale na to se nehraje. Oni byli důraznější před vlastní brankou a i před brankou soupeře. Výborný pohyb, pořád na kotouči. Dvakrát je mistr finské ligy, jednou stříbro. On prostě je výborný golman a jenom v té sérii s Pardubicema to ukázal. Úvodní vhazování semifinálové série mezi Spartou a Budějovicemi. Pučko a Pech dává gol! Kdo jiný než Lukáš Pech? Klapík a tohle velká příležitost, Klapík dává gol! No on byl takhle Milan Guláš podražen Davidem Tomáškem a... nepříjemně Milan Guláš. 4 minuty a 35 sekund před koncem třetí třetiny. Odchází Milan Guláš do šaten. Motor na postup do finále nedosáhl. Spartě podlehl 1-4 na zápasy. Jihočeši i tak mají za sebou výtečnou sezonu. České Budějovice udrželi brankáře Dominika Hrachovinu. Útok po odchodu Daniela Voženílka či Martina Beránka vystužili o Martince Džierkalse. Podaří se Partě okolo kapitána Milana Gulaše a nestárnoucího Lukáše Pecha opět proniknout do elitní čtyřky?